Ahoj všem, dneska se koukneme na nůž od Wander Tactical, konkrétně z Milodona, který je s černýma střenkama a na Kydexu. Je to masivní, pořádný nůž do nepohody, opět materiál D2, 6 mm dloužka. Je to pro pořádnou pazouru ten nůž. Já mám standardní ruku, ale vejde se tam a mnohem větší ruka, zase opět opatřená čojlem, krásný vybrání na palec, zde otvor na Firesteel křesnu, jedu. Na to, jak je to velká kudla, tak je překvapivě výborně vyvážená, když si jenom za ten čojl krásně sedí a myslím si, že s tím bude velmi jemná práce, protože všechny nože od VTčka jsou nabroušený tak. Takže holej. A tady, co na tom noži se mi obrovsky líbí, je to, že jak je to velký nůž, tak furt to vám to připadá jako nůž, ne jako mačeta. Takže jsme ono. Od VTčka zkusím. Není to asi moc vidět, ale holí. Černý střenky, Kydex. Se závěsem a smilodon. Díky.